Ze Šardic kolem celého světa. Tak by se dal nazvat příměstský tábor, který se uskutečnil tento rok na základní škole. Tento tábor je určen pro děti prvního stupně a dětmi je velmi oblíbený. Druhý rok probíhá příměstský tábor, tento rok je nazvaný Cesta kolem světa, takže každý den máme jednotlivé země nebo světadíly a děláme věci v nich charakteristické. Máme ten tábor pro děti od první do páté třídy, děti jsou rozděleny do družstev, které vedou učitele nebo zaměstnanci školy ty družstva a každé družstvo má svůj světadíl a aby vlastně to nebylo jenom hrací pro děti, trošku, aby se něco dozvěděli, tak každý ten světadíl zjišťuje, nebo ty děti o tom světadíl informace, které potom předávají kamarádům. Už druhým rokem máme plně obsazený tábor, takže velká úspěšnost je, děti jsou nadšení, každý den se snažíme vymýšlet různé aktivity. V úterý jsme dokonce byli v zoologické zahradě, zítra nás čeká ještě výlet na Bukovanský mlýn, takže program máme velmi nabitý. Program je takový bohatý vlastně i díky nadaci Sokrates, která nám na to přispěla, aby děti zažili toho co nejvíc a co nejvíc si toho odnesli z tábora. Za tu krátkou chvíli, kterou jsme strávili s naší kamerou, jsme společně s dětmi zažili hodně zajímavého. Od pokusů přes vybíjenou či bubenickou show. Ale co se dětem nejvíce líbí na táboře? Mě příměstský tábor hodně baví, protože ráda sportuju. A nejvíce mi líbil zábavný sport, co byl včera a v úterý. A pak v úterý se mi strašně líbila zoo, celodenní taky výlet, protože tam bylo hodně zvířátek a zvířátka mám ráda. Mně se tady hodně líbilo, jak jsme dělali pokusy a jak jsme byli v zoo. A tam jsme byli ve Zlíně a tam jsme mohli si pohladit rejnoky a nakrmit rejnoky a koupit si něco. Nejvíce mi líbilo asi celodenní výlet do zoo v úterý a pokusy a sportovní odpoledne v pondělí. Jak jste mohli slyšet, dětem se na příměstském táboře líbí a zažívají dobrodružství, která by jen tak nezažili. Cílem tábora je, aby se děti socializovali, pobavili se, ale i něco naučili. Začalo to vlastně tím, že si sami děti vyhledávali ty informace o té dané zemi, učí se různým dovednostem. Hlavně je to o tom, aby ty děti byly spolu, aby jsme dbali na tu socializaci a byli tak nějak pospolu po tom roku, co byly odloučené. A vlastně každý den v rámci toho kontinentu, který vládne ten den, tak děláme věci, které jsou charakteristické pro ten kontinent. Dneska třeba vládne Asie, takže paní učitelka Mravčíková s dětmi vařila závitky. Včera jsme měli Afriku, takže jsme navlékali korálky a kosti, dělali jsme různé řetízky. Takže aby oni poznali tu zemi z jiné stránky, než jenom z té učebnicové. Standardní tábory fungují v turnusovém režimu, kdy děti odjíždějí na týdenní pobyt. Příměstský tábor v Šardicích funguje odlišně a to tak, že ráno děti přijdou do školy a večer se vrátí domů. Čím je tento režim jiný? Ty děti tady to prostředí znají, nemusí se ničeho bát, takže ví, když se řekne, že se budeme teď aktivity probíhat na hřišti, tak ví, co se to bude dít, nemusí mít strach z nějakého nového prostředí, takže já bych to viděla spíše jako výhodu. Hlavně to mají blízko, ráno vstanou, pohodlně dojdou pěšky na kole a myslím si, že to i pro rodiče, že nemusí nikam daleko vozit nebo starat se, jak přijedou, nepřijedou. Navíc každý večer jsou děti v kontaktu s rodiči a můžou s nadšením poreferovat, co zažili v daný den zajímavého. I když děti s návratem domů mají celkem jasno. A těšíte se už domů? Ne!